Jsme dnes Chodové Plané, kde si spoustu dětí přišlo vyzkoušet své atletické disciplíny. Tak jak se vám líbí nadšení dětí pro atletiku? Tak já už jsem tady druhý rok, tak už jsem to zařadila do svého repertoáru jako takovou, musím říct, milou povinnost. Ty děti jsou hrozně jako ochotné zkusit cokoliv a mě to těší, protože, jak jsem říkala, ona ta atletická dušička je třeba uvést v touhu potom hodit daleko nebo dělat atletiku v co nejútlejším věku. Brzy budete mít narozeniny, kde neustále berete tolik motivace pracovat pro atletiku. No, já jsem opravdu, musím se vám poctivě přiznat, absolutně otravná, protože já jsem neskutečně ctižádostivý člověk a když se ohlédnu zpátky, tak všechny ty léta, která předělám marketing atletického svazu 35 let, ale máme ještě i na Moravě živnost, pekárnu, ale já nelituji jediného dne a prostě, abych vám řekla pravdu, pro mě je práce smyslem života a pokud máte od Boha trochu toho zdraví, tak já si hlavně přeju, abych mohla co nejdýl žít takhle, jak žiju a nakonec, jak říkají mi přátelé, věk je jenom číslo. A co je vaše největší přání k narozeninám? Mé největší přání je takové, že já jsem se dostala sem k panu Cukerníkovi, byli jsme u něho v domě, kdy nás pozval. Mám tady své přátele Honzu Železného a Jakuba Vadlejha, které mám ráda. Mám tady prostě ty lidi, které, s kterýma jako tak nejvíc se stýkám. Je tady můj nový partner, nebo nový staronový, nebo budoucí, který, s kterým jsou. Já nemám důvod si přát něco jiného, víte, ono s přibývajícími lety. Já potom vždycky, když jsem viděla ty oslavy, kde se vršily kytice a spoustu darů, víte, já to, co mám, to mám a to všechno znamená zátěž a já se musím dneska večer vrátit tam, jak na Vysočině, když jsem v Praze přebývám a zítra ráno už musím být zpátky v Ostrou v pekárně a tak to pořád jede od úterý do pátku Praha a tak. A pochopitelně, jestliže se můžu být tady díky tomu štědrému partnerovi, který toto podporuje, panu Cukerníkovi, tak jsem ráda, protože zároveň musím říct a poděkovat, že on je partnerem České atletiky, naší marketingové kanceláře. Takže úplně super. Moc krát děkujeme.